Sparta Brno bez většího karambalu. Hezký odpoledne, jsme Evropa 2. Evropa 2. Tak co to bude, pánové? Teda pánové, já mít jakou na lodičku. Tak nejedu vedovou jak nějaký buzny. To tak stane, no. Tak, bude to začento. Jak jako začento? No úplně novej kompresor. Za 2 táci. No ne, tak jsme se přece předtím nedohodli na tom. No, helejte se. Já si ten vzduch můžu vzít zpátky. Jo, abych nezapomněl. A po 2 centech za ty pádla. Ty se vám, myslím, budou taky hodit. Ne. Vem si jenom. Slyšíš to ticho? Jo. Už jsem jim říkal, že jsem na dovolený. Ahoj! Těž plouk, vodáci! To snad není možný. Jsem tě neviděl. To už bude sakra. Dlouho, to je dlouho. Poslouchej, já myslel, že podnikatelé už na vodu nejezděj. No, víš, my jsme tady s Bláňou chtěli trošku zavzpomínat na starý časy. A víš, že ještě pořád umím ten svůj parádní kousek? Toho speciálního eskimáka. Můžeš mi říct, co tady dělá? Já nevím. Ty jsi mu řekl, že tady budeme? Ty jsi neuvěřitelný. Ty se bojíš být se mnou sám? Ale Blani... Ty se bojíš, že budeme komunikovat? Ale neblbni, uklidni se. To se teda neuklidni. Ale on se topí. Nech toho, tyhle vaše blbý fóry. Ježiši Krist. To jsou pravdě. Pomoc! Kdyby se utopil. Tady se topí člověk. Zdeňku, ne? Zachraňuj sál. Tak jaká? Ale někdo se ti tam topí. Cože? Ale fakt, že jo.